Parta nadšenců z Lednice vytvořila pro děti možnost procestovat celý svět během jednoho odpoledne. Na den dětí pro ní uspořádali akci s názvem Letem světem, kde jednotlivá stanoviště představovaly vzdálené země. Dneska teda to máme v duchu Letem světem, kdy teda český Honza, kterého představu v podstatě vyrazil do světa a obešel tady všechny ty země, tak jak česká noha vstoupila všude a ukázala to, co je dobrého v nás, tak nějak jsme to pomyslně v duchu chtěli přenést i na ty děti, aby se pobavili, seznámili se s těma zeměma a hlavně si užili ten jejich den nebo respektive ten jejich svátek. Nacházíme se v Nejdecké pískovně, je to součást v podstatě obce Lednice, která nás zastřešuje, a nacházíme se na takovém kouzelném místě, které v podstatě máme k dispozici pro konání takových těch dětských akcí, kterou tady máte možnost vidět teda i dneska. A vidět toho bylo opravdu spoustu. Děti na jednotlivých stanovištích plnili různé úkoly a bylo vidět, že se velmi dobře baví. Bavili se ale i samotní organizátoři, kteří mají s pořádáním velké zkušenosti. Již 20 let pořádají pro děti z Lednice a okolí různé akce. V podstatě se jedná o partu nadšenců, kteří to dělají fakt jakoby od srdíčka, dávají do toho to nejlepší, co v sobě, jak se říká, mají nezištně, tak jak to nejlíp umí. No. Tak doufám, že se nám to daří a ten důkaz toho, jestli to děláme dobře, tak je ten dětský úsměv a ta jejich radost. No. Samozřejmě díky tomu, aby se vůbec tahle akce odehrála, tak se to neobejde, jak jsem říkal, bez toho dobrovolného nadšení tady těch lidí, kteří nám s tím pomáhají, ale i ostatních, kteří nás v podstatě zastřešují. Určitě na prvním místě bych chtěl vyzvihnout obec Lednice a zaměstnanců obce Lednice, jo, kteří nás dlouholetě podporují v této činnosti a za to jim patří veliký dík. Ale i ostatním občanům, ať už Lednice nebo okolních obcí, kteří nám přispívají a nebo nás podporují materiálně. Ten průřez toho je Letem světem, kdy děti teda si plnili ty jednotlivá stanoviště. Pak máme namyšlenou, že uděláme jim tady takovou společnou, takovou tu soutěž, taková ta rivalita zase v tom duchu, kdy se to nese v tom cestování a poté v podstatě tady bude jakoby představena jakoby naši partneři dlouholetí, kteří nás tady taky podporují a to je klub vojenské historie pod vedením pana Nahodila, paní Kučeříkové z Lednice, kdy se tady sjíždí i další příznivci tady tohoto zájmového sdružení a ti nám tady předvedou jakousi bojovou ukázku, jo, nějaký simulovaný útok na pevné stanoviště. Pak budou mít možnost samozřejmě děti se povozit na vojenské technice, která tady je. Představení vojenské techniky bylo vyvrcholením celé akce. Děti měly možnost prozkoumat techniku a dokonce se v autech i projet. To byl pro děti velký zážitek, na který určitě dlouho nezapomenou. A cože to vlastně děti plnili na jednotlivých stanovištích? U nás Afričanů máme navlíkání korálku na určitý čas. A za to mají potom body, které si potom zhodnotí určitýma cenama. A vy jste přijeli teda z Afriky? No já jo, a i manželka, i dcera je z Afriky. No, všichni jsme z jižní Afriky. Jsme se tady zastavili na dětském dnu a přiletěli letadla. A tady se nám líbí, no. Jsme tady právě přišli představit tu naši tradici a to naše hledání. Jsem tady právě, že rozsypalo omylem ty mušle a ty perličky. A děti je tady musí za mě najít, no. My pomáháme Rusákům v kosmickém programu. Odteď se lítá tady z Lednice do vesmíru. Odkud jste sem přijeli do tohoto krásného prostředí? Vidím, že máte exotické oblečení. Z Indie. Přinesli jsme hady, štíry, brouky, žaby. Mají za úkol chytat hady a brouky a ještěry, protože jak je známo, tak Indie je slavná, že mají zkrocené hady. Pravidelným účastníkem nejenom dne dětí je pan Holkovič, který vozí děti ve svém vozidle, které si vyrobil sám. A jak ho vlastně napadlo vyrobit si takový krásný vůz, který jezdí více jak 35 let? To byla vsázka. To bylo původně udělané za jedného koně a pak jsme se v hospodě s jedním dohádali, on si koupil soustruh a nechtěl ani nic udělat. Tak jsme se pohádali, no a tak já jsem to udělal na truc. A od té doby to jezdí, jezdí to asi tak 35 let.
a bez údržby. Z jara to nastartuju a vozím děcka. Aj po lednici, aj tady. Den dětí se opravdu vydařil. Děti, ale i dospělí zažili velmi krásné odpoledne, na které jen tak nezapomenou. S doznívajícími dětskými výkřiky nám nezbývá, než se těšit na další akci, která je dělaná s láskou a nadšením.